vaše. Všichni vás zdravím a chci vás pozvat na Ostrava City Marathon, který se pořádá v neděli 8. září. Start hlavního maratonu a půlmaratonu bude v 9 hodin, start štafet bude v 9:15, start desítky 9:30, start minimaratonu ve 13 hodin odpoledne. Přijďte si zaběhat, ty trasy jsou velmi hezké, velmi běžecké, jsou nastaveny tak, aby si opravdu mohl zaběhat každý. Myslím si, že atmosféra bude výjimečná. Jenom druhou Aha. a pozvete diváky z Česka a Slovenska. Jo? Mhm. Já vás všechny zdravím jak do Čech, tak na Slovensko. Chci vás všechny pozvat na závod Ostrava City Marathon, který se poběží teď v neděli 8. září. Starty budou od 9 hodin. Momentálně je více než 1800 přihlášených. Všichni dostanou krásnou účastnickou medaili. Startovat bude hejtman Moravskoslezského kraje. Všechny vás chci pozvat, abyste si užili tento krásný sportovní zážitek a krásný den.